Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus, 17, minus, 18, minus, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte a řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Takže, co očekáváte od výsledků těchto dvou příkladů a i těchto dvou příkladů? Zkuste, řekněte to. Co od nich očekáváte? Jak to dopadne, když ty příklady vypočítáme? Máte? Dobře, tak to vypočítáme. 4 plus 6 rovná se 10 plus 3 je 13. 4 plus 9 rovná se 13. Ještě odčítání. 16 minus 6 rovná se 10 minus 1 rovná se 9. 16 minus 7 rovná se 9. Byla vaše očekávání správná? Řekli jste, že výsledky těchto dvou příkladů pod sebou budou stejné, budou se rovnat. No jo, ale proč tomu tak je? Víte, napovím, je tady nějaký rozklad. Zkuste to někomu vysvětlit za pomocí tohodle rozkladu a aby si to dokázal dobře představit, tak si vemte na pomoc dopočítadlo. A jestli nevíte jak, vraťte se k videím někde na začátku učebnice, tam jsme si to vysvětlovali.